video je plný víc failů, než jsem si myslela. Jestli máte takovou odvahu, všechny faily spočítejte a napište do komentáře, protože takových blbostí, co jsme provedli. Dneska rekonstruujeme totiž Plzeň, teda jako že pokoj v Plzni, kde my máme s Martinem takovou naši menší základnu a chtěli bychom ji tak jako upřizpůsobit nám. Jo, jdeme se na to podívat. Docela jsem nervózní, protože zavírají za 2 hodiny. Protože musíme stihnout do sběrného dvora, ano, než tam to zavřou. To zvládneme, jo? Zajít pozitivní myšlení, zbavíme se skříně. Celou tuhletu skříň narvat do tohoto auta, do té dodávky. No, děkuji. Jo, ale jakoby můžeme jít navíc. Jak by the way skončil tvůj projekt přeměnou našeho krásného Fiatka v obytný vůz? Martine! Vyndavací, tam jsem nic nemontovala. Výrobek s prodlouženou záruční dobou výrobce Jitona Soběslav. Ty vole! 1962. To je komouška skříň. Vítáš? Martine, ano! Tak jo! Já už jsem byla na cestě! Ach, ach! Jak to jako mám dát dohromady do toho auta teďko? Korně! A proto se to tam tak brutálně třese? Tak to je skvělý. Wow. Jsem na nás pyšná a hrdá. Hrdá a pyšná? Hrdá a pyšná. Jsem taky zvědá, jak to tady bude vypadat potom. To jsem vám neukázala před. Super. To tam bylo zaseklé, pravděpodobně spousty let. Těžko říct, jestli o tom vůbec někdo ví. No, výborně. Zdravíčku. Dobrý den, my jedeme vyhodit tady ty dřevěné skříně. Bylo by to možný? Jo, tady za ten zelený kontejner hned doleva. Broku. Včera to bylo při západu slunce, dneska spíš při východu. Už to jsou poslední pár kusů. To je šikovní. Trvalo to jenom pár let, ale máme to. Budeš si pocit, prosím. Ne. Všimla jsi si toho až teď? Jo. Ale jako já koukám v té posteli, koukám se na ten záměr. Mám vole diviško. Všimla jsi, že v té skříni mám prostě smetáček, který tam jako nějak umí. Přišli jsme o smetáček. Takovým suverénním výrazem to tam nese. S tak suverénním a sebejistým výrazem. Jdeme dál. Co se tady právě stalo, Brouku? Posunuli jsme piano. To si myslím, že byl jakože velký úspěch. Přesně tak. A proč jsme ho posunuli? Co nás teďka čeká? Protože právě teďko můžeme malovat na šedou. Už jsme se tamhle zkusili, jak by to mělo vypadat, ten odstín zhruba. Protože diviška míchala odstín. To nevadí, paní. Jak se ti povedlo zalepit tyhle ty zásuvky všechny? To normálně, tak... Aha, tak jo, dobře. Nutno podotknout, že to vypadá zezadu opravdu historicky, ten klavír. Krásně historicky, nádherně. A nebo je to piano? Co to je? Klavír nebo piano? No. Já s tím mám problém. Ale v Simíkách to nazývají všechno jako klavír. Ne, všechno jako piano. Ne, všechno jako klavír. Ne, já nevím, teď si jsem ani jistá tím letím. Do it on my level, then you act it in time. But I'm jittu, don't be all over. Hungi do that last so high. I don't think you, you talking, they just, yeah, I kill it. Zdaleka není všecko, musím to oblepit ještě jako mnohem víc. Ale aspoň tohle hotové. Králi, přestaň to tam likvidovat, ty chlapče. Ne, hele, to je nevychovanost, to je čirá nevychovanost, králi. On mi chce pomáhat. Oblepeno a teď přišel čas na malování, finally. Pravidelně kupuju vždycky sedíky, nevím, jestli je to dobře nebo špatně, ale nějak to zkusím v tom nějak udělat a bude to super. Ty nové pacinky už začíná být. Takže tahle barva se mi zdá úplně jako nejhezčí, co jsem kdy dělala. Já se dělala jsem jenom šedé. Ama. Hej, počkej. Tak, jdeme. Tančíme v prázdném prostoru při renovaci jako v amerických filmech. Jo, to je vůra.
dát. No to můžeme někam dát. Ne, to nemůžeme. A proč ne? Kdyby to měl tvůj táta, tak se zblázním. Já si myslím, že to bude v pohodě. Jako to, že jsme tady jako roztrhli, no to přece jako musí každý, ty vole. Tak to Brouku, ty jsi z toho jako nevšimla? Že jsi byl natržený už jako od toho piána? Jo, to bylo. Jasně. Do prdele, ne, počkej. Já mám pocit, že s každým dalším pohybem to jako zhoršujeme. Já to vracím. Jo? Já to potřebuji zvednout. Problém vyřešen. Ahoj králi. Ahoj mící. To je absolutní paráda. Co tam dělá ten bílej flek, prosím tě, na tom? Ten úplně krásně lesklý bílej flek? Ty jsi to otočila prostě ten poštář. Jo, jasně, skvělý. Problém vyřešen. Tada! Nazdárek, vítejte u pravidelného ukazování, jaký vlastně bude vypadat ten interiér. Jo, takže vymyslela jsem skříň s vnitřní vybavení, by mělo vypadat tak nějak takhle. Kdybyste se ptali na tu aplikaci, kde to navrhuju, tak je to od IKEA. Něco prostě, žádná placená spolupráce. Mám tam i světla, což bude teda pěkně náročný. Taky tady je takováhle úžasná věc. A tak je toto, tuhle stavěc, která se dá vysouvat. Tak se jdeme podívat, jak nám to přišlo. Trošku jsem se bála, aby to těma rozměrama vycházelo přesně do té místnosti a aby prostě všechno úplně eňoňoňo sedlo tam, kde má. Nakonec to sedlo úplně skvěle. Ty skříně jsou obrovský. Nikdy jsem neviděla takhle strašně velký skříně plný tolika uložního prostoru. Nebo možná jo, ale teď mě to nenapadá. A rozhodně jsem je neměla k dispozici já, takže tady vidíte, jak jsem obklepávala celou tu skříň hřebíkama, aby prostě ty záda byly dobrý, akorát mi praskly, takže to vypadá trošičku podivně, tak snad to nebude tolik vadit. Celé jsem to teda dělala já, protože já zbožňuju stavění skříní, protože mi to připadá jako Lego. Lego pro dospělí. A samozřejmě ty uložní prostory, šuplíky, tam dáme všechny naše rekvizity, protože Martin jich má miliardu. Abych řekla pravdu, už tě začnej dost bolet palce. Přichází další důležitá část, abych zadělala tu skříň. IKEA nám teda zapomněla dát nějaký pantíky, který jsem ani nevěděla, že nám zapomněli dát, takže jsem to tak nějak dala dohromady, tak snad to nebude tolik vadit, že na každém tom dvířku chybí jeden pant. Napište mi do komentáře, jestli to bude chybět, jestli to nebude nějaký další fail. Hotovo! Ta skříň vypadá fakt jako dobře. A ona se i dovírá sama, to je super. Geniální. Nezapomeňte, že v druhém díle budu řešit, jak to tady vybavuju. Jakou tour tady dáme. Jak vidíte, skříně jsou hotové, co na to říkáte? Já jsem mám strašnou radost, tak doufám, že i vám se to líbí. A zároveň si myslím, že to bude i docela hezké pozadí do videa, když budeme natáčet třeba v tomhletom prostoru, tak si myslím, že to bude vypadat dobře. Teda, tady si dovedla obrovský kus práce. Wow, to je skvělý. Ten šuplíček vypadá třeba mnohem líp, než jsem si myslel, a je to strašně praktický. Vítejte u nás v autě, v našem milovaném Fiatku. Tady máme stuleček, který vezu z Praglu do Plzně. A taky jsem se rozhodla, že vyzkouším od KFCčka, tady je McCheese. Jakože oni vzali prostě polínka, dali je do síru a... Okay. Oh, žádná přelomová věc. Bych udělala doma za 20 korun. No ně, třeba jedu pro poličky. A pro skříň. Si říkala, co to tam vzadu spadlo. Vidíte, co to tam se tam houpe? Tohle je světlo. Můžeme s tím hodně počítat, jako že to je další fail, nebo ne? Protože vypadlo mi světlo. Fiatku. Se může stát jenom dál. Myslím, že jsi souka. Co je špatně na tomto autě? Ne, kdy se to stalo? Na dálnici. Jo. A jsem si tady prostě zacvaknout, ne? Je to? Problém vyřešen. Pojďme si postavit galaxku. Děkuji, že jste dokoukali tohoto videa až sem a doufám, že se uvidíme na partu 2. Přesně tak, dávejte like, odběr, pořizujte ten nejkrásnější merch, konkrétně ten divišky. A potom taky ten můj, jeho jako na sebe nemám. Hergo, tak počkej, ahoj. Pojď se najíst, broučku. Máme papání nahoře. Já jsem se jako pokákla. To nevadí, tak to klidně můžeš jako napravit potom. Pojď se napapát. A taky mě bolí prsty. Tak se pojď najíst. Ahoj.